Středa 12. dubna patřila na středních školách nejenom na Žďársku přijímacím zkouškám. Jednotné testy z češtiny a matematiky od Cermatu se letos psaly poprvé na ostro. Další termíny připadají na druhou půlku dubna. 2 roky ve zkušebním provozu pro dobrovolně přihlášené školy, letos pro všechny maturitní obory povinně. Jednotné přijímací zkoušky z češtiny a matematiky se týkají velké části z víc než 4000 žáků, kteří na Vysočině vyjdou z 9. tříd. Ne všechny školy jsou ale z jednotných přijímaček nadšené. My jsme se do jednotných přijímacích zkoušek připojili z donucení, nepřináší nic nového, žádnou přidanou hodnotu. Je to systém, který je velmi komplikovaný, drahý a lidsky velmi zatěžující. Biskupské gymnázium se do zkušebních přijímaček nezapojilo. Ještě loni si uchazeče testovali po svém. Poptávka žáků je tady zhruba 3x větší než kapacita. Náročnému studiu by podle ředitele měly předcházet odpovídající zkoušky. Hlavní rozdíl je v komplexnosti řešení problémů. V okamžiku, kdy jsme realizovali svoje přijímací zkoušky, tak žáci museli řešit celý problém od začátku až do konce. U jednotných přijímacích zkoušek se řeší pouze dílčí věci, malé fragmenty problémů, které samozřejmě o tom student tu nevypoví celou pravdu. Příští rok chce Bigy přidat k povinnému testování i svou vlastní část. Žďárská zdravotnická škola otevře pro příští rok 2 nové třídy. Uchazečů má kolem 100. Tady nemají s jednotnými přijímačkami žádný problém. Do testování se zapojili už ve zkušebním režimu v předchozích letech. Dneska je takový ten trend maturitní zkoušku, že musíme dělat z českého jazyka. Očekává se, že budeme dělat i matematiku, aspoň ve zdravotnickém liceu. Tak si myslím, že je potřeba, aby ty žáci z té základní školy přišli připraveni. Původně přitom zájemci o zdravotnické studium psali test z biologie, která je pro zdravotníky základem. Rozdíl v kvalitě přihlášených nebo přijatých Vystrčilová nevidí. Vadí jenom časový harmonogram. Do období maturitních zkoušek začíná zabíhat přijímací zkouška a to si myslím, že není úplně zcela vhodné. Třeba na 5. základní škole jednotné přijímačky žádné velké emoce nebudí. Žáci se tu na testy pomalu připravují už od 6. třídy. Jsme museli tu přípravu také opravit podle toho pilotního ověřování a kromě tedy běžné výuky jsme s žáky jim nabízeli ještě cvičení z českého jazyka a matematiky. Nové zkoušky stojí hlavně na práci s textem. Díky tomu jsou podle Králové přijímačky o něco těžší. Škola ale tímto směrem děti připravuje. Žáci nejenom musí zpracovat ten text, pochopit ten text, umět vyhledat informace, ale aplikovat také ty svoje vědomosti, znalosti z té teorie do toho textu. Žáci mají možnost skládat testy na 2 školách. U každého předmětu se pak pro obě školy počítá lepší výsledek. Druhý termín připadá na 19. dubna. Pro víceletá gymnázia je to 18. a 20. dubna. O 8 dní později se školy dozví od Cermatu výsledky.